Čau ty lidi, vítám vás u mýho dalšího videa a dneska to je opět druhý díl z Minecraftu. Já už to nebudu prokecovat a jdeme na to. Takže, teďka, jak si můžete všimnout, že jsem se odstěhoval, už mám dvě patra. No a jdem se podívat na můj útulný baráček. A teďka si zavřeme hezky dveře, tady je pec, jak můžete vidět. Jo, truhla prostě, takové věci. Tady mám tak hezký kobereček na ležení. Tady mám takové věci už, jo. Takže my tady teďka skočíme, ho. A mám tu tři krásné útulné postele. Každopádně to nebude celý barák. To se pak bude rozšiřovat tenhle barák, bude to klidně i stopatrový barák. Každopádně my teďka jsme nebyli jenom kvůli tomu natočení teďka videa. My dneska půjdeme, když je tak krásný den, na procházku do vesnice. Každopádně tohoto vesnice je prokletá, nedivte se, že je tak zbořená, jo. Každopádně, protože dneska se tu stala taková hrozná věc. Přišli tu villagerové zlí a normálně nám tu zapálili celou vesnici. Sice vesničení si s tím nic nedělali, teda villagerové, a nebo vesničení si s tím nic nedělali. Já jsem to celé já uhasoval, každopádně teďka už to je. Stejně skoro nikdo nebydlí a my jsme si měli vzít krumpáč, jdeme pro něj. Vždycky, když hledám uhlí, tak si vždycky nevezmu krumpáč. Ale to se stává každému skoro. Každopádně my to nebudeme řešit. V každém videu už to říkám, protože já už to mám tak nachystaný to video trošku, jo. Každopádně už to mělo být tak před týdnem vydané na YouTube, ale já jsem to nechtěl točit, bo jsem byl línej. Bo jsem, no, nebyl jsem línej, ale neměl jsem na to čas, bo jsme stříhali s mým tátou video. Každopádně my už si vezmeme ten kumpač, radši si ji vezmeme pro jistotu dva. A jdeme na výpravu. Vezmeme si určitě i meč, zase jsem zapomněl. Jeden meč bude stačit. Jdeme. Už se stmívá, takže asi nevytěžíme to železo nebo uhlí, co tam bude všechno. Rychle tam zaběhneme, vytěžíme to uhlí. A tady si ještě natěžíme krumpačem nějaké kameny, aby jsme mohli pak vyšplhat. Čtyři budou stačit, počkat. Jo, nějak čtyři budou stačit. Ale. Teďka nechci umřít lidi, bo by to bylo fakt špatné. A jenom čtyři, to je málo, to je hodně málo. Každopádně v téhle vesnici už určitě nikdo nebydlí, bo už to je tak stará vesnice, lidi. Jak dlouho je stará. To tu položíme. Tak už to je tak 2 roky, co je ta vesnice stará. Každopádně tady jsem teďka nechtěl spadnout. Ajaj. Takže já nechci mít hlínu v ruce, to nemá. Stejně ji položíme. A my musíme rychle utíkat domů se vyspat. Každopádně nedivte se, že je tak rychle noc, bo dneska jsem na tom pracoval. Každopádně, proč se divíte? Víte, proč se divíte, že? Divíte se kvůli tomu, že už nejsme v bunkru na stromě, nebo dům na stromě, já nevím, jak to mám pojmenovat. Protože je to druhá epizoda. Chtěl jsem se přestěhovat, bylo to takový hrozný, že? Kdo si říká? Ale my to nebudeme řešit. Zase to říkám, bože. A dáme si upec konečně jídlo. Mám docela hlad a pak půjdeme spát.
spát. Určitě nám někdo napíše do chatu dobrou noc. To se stává vždycky. Vezmeme si písek a jít na sklo. Tak. Radši písek, bo ještě nemám žádné sklo. Takže tady dáme dvě uhly. Tady dáme tež dvě uhly, aby bylo vyrovnané. Kolik to dáme tak písku? Tak. A vypět dáme ještě tady šest. Možná ty dvě uhlí nevystačí, když tak ráno vypečeme další skla. A my teďka se jdeme vyspat krásně do naší postele. Furt musím skákat do lidi, to je trapné. Ale jdeme se vyspat krásně do téhle prostřední postele. Každopádně, pokud jste neviděli minulý díl, tak se na něj rozhodně koukněte. Máte ho dole v popisku videa. No a teďka, pokud jste to video neviděli, tak je, bylo fakt dobré. Skoro hodně lidí už ho vidělo. Do komentáře mi napište, co se vám víc líbí, jestli tenhle ten barak nebo ten dům na stromě. Určitě tenhle, bo proč ne? Máme sklo nějaké? Jo, máme. Máme šest skel. Tak. A tady to druhé. Máme pět skel. Ano, měl jsem 11, takže máme jich přesně, jak jsem chtěl. Takže tady to rozbijem a dáme si tu skla. Krásné skla. Tak. A tady jdeme na druhé patro. A dáme si je tady. Tak krásně tady budeme vidět, co se děje v okolí. Sice ne úplně všechno. Tady budeme vidět, kde můžeme jít lovit naše maso. Takže tady budeme vidět na prokletou vesnici. Mám 6 bloků plus, což je dobré. Tady ho nebudeme dávat, bo tam bude žebřík na druhé patro, na další patro, jsem chtěl říct. Takže tady dáme další, protože nejde vzít ten blok. I lidi. Takže to musíme zase zničit. Tak, tady to dáme. Ježiši. Máme jedno oko. Okno. Minus. Minus jedno okno. Tak. A ještě tady dáme okno. Já tam jsou lamy, tam někdo přišel s lamama. Jdeme dolů. Jdeme se podívat na ně. Každopádně, dívíte se pro jednoho koně, bo v okolí nemám žádné sedlo, není tu nic, prostě není tu žádné to. Každopádně navíc ani nevím, jak se dělá sedlo. Napište mi do komentářů, jak se dělá sedlo. Takže tady. Ahoj, pane vesničané, co máte pro mě? Wow. My nemáme emerald, bohužel pane, a beru si vaše lamy. Fuj, ona po mě plive. No. To jsem mu nechtěl udělat, jenom jsem chtěl ty lamy. Což po nás jenom plivali, to je hnusné. Podívalo se na sebe, jestli jsme poplivaní. Ne, nejsme. Naštěstí ne. Tak, tady to je rozběhlé stejně, už to je prokleté vesnice, někdo tu nebydlí. What? Jak tu může bydlet? Co? Jak tu může bydlet, když tam má úplně rozbité okno? Tomu tam někdo může vlézt, jenom rozbiju dveře. Ne, rozbije, budeme hodní. Budeme mimo, mega moc hodní. Každopádně, pro dnešek, to by to bylo všechno, pokud se vám tohleto video dnešní líbilo, nezapomeňte nechat like a odběr a já se s váma loučím a dalšího videa. Čus.